Nazdar všichni, vítejte u další epizody našeho singleplayerového let's play a jenom za začátek jsme teda na nové verzi, což určitě musíte poznat i podle mapky, která je úplně luxusní, sice to není Raid mini mapka, ale fakt jako fajné. Funguje taky na M-ko, na rozdíl od všeho je to na full screen a dají se přidávat jenom pravým kliknutím, to je dobrá věc. Tak a jenom byla žádost, abych zhruba nějak projel všechny nějak ty novinky, co jsou. Tohle, sorry, to se omlouvám, ještě jsem se snažil vypnout předtím cheat mod. Tak jsem si jenom nagivoval fence. Ale to je detail, už jsem to vyházel všechno. A jo. Co je teda novýho největší u toho Thermal Expansion, což jsem v době točení té Intel epizodky nevěděl, že Thermal Expansion přešel na nový styl energie, a to je Redstone Flux. Má to být podle všeho novinka a nově se šířící poměrně zdroj energie, respektive druh energie. Kromě toho psali, že to momentálně adoptuje docela dost modelů a hodně se s tím začíná pracovat. S tady touhle energií má to prý být jedna z novějších, jako univerzální vesměs energie nová. A funguje to teda, to respektive tyhle přístroje od teďka už fungují jenom na ní. Další novinka, co je tady, takže konečně jedna z věcí, co doopravdy ocením, je, že tady už se nenastavuje vstup výstup na těch energy cellech, ale že to je oboustranný, všechno směrný a podobně. Tohle to taky miluju. Tady vidíte, že to je odpojený, ale když jsem to položil, tak to bylo napojený. Ale teďka už to crescentem můžete přepnout na výstup, ale i to kompletně oddělat. Což pokud vím předtím nešlo, luxusní. To malinký vybíhací okýnko vpravo, taky paráda. Dají se vyrobit likvidakty, který zapříčiní to, že ta tekutina nebude vidět. To samo s item daktama, které jsou na itemy a podobně. Tak, Redstone Energy Cell, dal jsem semka tu nejlacinější verzi, která tady je, aby to nebylo zas moc čítování, protože při změně verzí a načtení téhle mapy jsem tady z tohohle měl kreativní Energy Cell. Tak, Redstone Flux je v poměru na Minecraft Jouly 10, Redstone Fluxu je jeden Minecraft Joule. Tudíž tady je ve skutečnosti jen 200 Minecraft Joulů, což je oproti těm původním, co já už nevím, kolik přesně toho tam bylo, 600, 800, 1000, tak to je docela chabý tohle. Ale to je jedno. Druhá věc. Tesarakty, luxusní to věc, protože se od teďka dají nastavovat úplně parádně, jestli chcete, respektive jeden tesarakt je úplně na všechno. Na itemy, na fluidy a na energii. Jde o to, že můžete mít jeden tesarakt, do kterého poteče láva, energie a ještě budou padat itemy a mě další tři tesarakty, které z tohohle budou přijímat samostatně itemy, samostatně tu lávu a samostatně tu energii. A ještě výhoda je to, že AI se teďka už přizpůsobuje tomu tvaru toho GUI, který otvíráte. Pak by tady bylo, přemýšlím, co jsem se díval, AEčko, AE systém nemá zhruba žádný extra nový změny, tam se nesmím dívat, protože jsem to ještě nevyřešil úplně, nevyházel jsem tam ty zabugované itemy, to musím nějak udělat a nedaří se mě to, abych se jich zbavil. Pak, ICčko, nebo AEčko, ICčko nemá skoro žádný změny, ku podivu, co jsem se díval. Ale jako takový má nový design. A ty MFEčka, MFSU a tady takhle, ty jsou zvednutý teda o třídu nahoru. Což když nad tím tak teďka přemýšlím, tak jak pak je na tom Bedbox? Má výstup pořád 32 EUček. Zajímavý. Chargerbox. A mám takový pocit, teď si nejsou jistý, jestli nebudu kecat. Co já si na to chci? Charger box. Blablabla. Zajímavý to by mohlo. To je jedno, to je detail. Tady, co jsem teda udělal, je, že jsem tady dal ten RF zmetek místo ME,
konzumeru, tak jsem semka dal Redstone Flux konzumer, aby nám to fungovalo a funguje to, takže si nemůžu taky stěžovat vůbec na nic. Další novinky ještě k Thermal Expansion, na kterou jsem zapomněl. Takže teda Fluid Transposer už teďka spolupracuje i s jinýma věcma, kromě kyblíků, selů a nějakých jiných věcí. Ale co například můžete udělat, je, že tam prach prostě dáte naplnit tuhle tu úžasnou věcičku. A ono vám ji to normálně naplní. Co se mi ale fakt líbí, takže portable tanky jsou ve větších velikostech, kromě kreativu teda, ten je nekonečný. Ale máte základní na 8 kyblíků, máte vystužený na 16 kyblíků, oh ne, teda, já nevím, to je vystužený, to je taky, to je vyspevněný, jo, to je jedno, 32 kyblíků a rezonantní z Endru 64 kyblíků. Což je úplně parádní, přemýšlím, na co by se to dalo v reálu využít. Jak vidím, tak tohle budu muset vypnout, aby to nebylo vidět, aby vás to některý nesvádilo si to při zkouškách givnout a pak by vám to rozhášilo mapu. Tak, to je jedno detail. Teď přemýšlím, který z těch modů, co jsem se díval, jestli je to AE nebo ICčko, přidává novou mapku, která je opak Blaze. Jak je Blaze obyčejný v Nedru, tak teďka je nová mopka a je zase pro změnu ledová. Jak Blaze je ohnivej, tak tohle je ledový. A myslím, že se to nějak jmenuje Blitz, nebo nějak tak. Ale teda tady ty čepičky, to je luxusní ten headsmod. Teda vypadá to úplně uchvatně na těch ovcích, to se musí nechat. Tak jo, já myslím, že co bychom mohli udělat? Do AEčka se mě momentálně dělat nechce, z toho důvodu, že tam teďka v tom systému mám ten bordílek a když bych se toho chtěl dotknout, tak by mě to zhodilo hru. AEčko, tam byla kolize z těch zrcadel, to se spravilo. To by bylo a jo, ještě něco. Energy cell z AEčka už teďka na novo jde položit do světa. Doteďka to byl vlastně jenom item a teď už se to dá i položit na zem. A teďka k čemu to vlastně můžete i vy využít? Když tuhle tu potvůrku nabitou položíte, připojíte do systému, tak bude sloužit jako záložní další baterie. Když vašemu systému dojde energie, tak tady to nezačne klesat, ale začne se vybíjet ten článek jako takovej, ta baterka. A až potom se začne vyžírat tohle. Řekl bych, je to docela dobrý, je to využitelný a praktický, když se to bude dát využít na něco jiného a je to taková vlastně záložní baterie pro váš AHčkový systém. Tak jo, ještě jedna věc, co je u AEčka nová. Tak víte, teďka, když jste třeba vložili tam někdy něco, co jste nechtěli, a ono vám už to mezi tím začalo pulverizovat nebo vařit, tak už jste to nezachránili. Ale teďka na novo to můžete vrátit, protože ten jeden item, který je aktivně, aktuálně procesovaný, se už nevypaří a furt tam bude. Což je docela, bych řekl, fakt ale znatelná výhoda oproti tomu, jak to bylo doteďka a nebudete tak občas ztrácet nějaký, řekněme, drahocenné věci, které jste chtěli udělat někdy jinak. Tak. Taky tam bylo, že macerováním redstoneovýho orečka dostanete cinabar, nebo jak se tomu nadává, toho zmetka, který se pak přepíká. A jo, ještě poslední věc, co je asi k Thermal Expansion, je, že to tady sice nemám, ale obyčejná pec, původně se to jmenovalo Powered Furnace, tak tentokrát se to jmenuje Redstone Furnace a je tam jedna novinka, kromě toho teda, jenom tak do detailu, tady je Redstone Furnace, kromě toho, že se jmenuje jinak, tak taky přepaluje za trošku nižší cenu energie. Tudíž, že je míň, ale furt je na tom stejně.
Cože bych řekl, a i výhoda, aspoň porajednou udělali něco užitečného. Tak, Huffle coveru, pro který očividně nemám recept, teď nevím, jak se mě povedlo dostat do té ruky těch 64 toho. Zajímavý. Nemám za play kreativ. Ha! Draw plate. Schválně. Ha. Není to tak blbý, je to dobrý. A co myslím psali, tak ještě, že by teďka měly být tesarakty docela dražší, ale za to by měly být podstatně jakože lepší. Tesseract frame a Tesseract jako takovej. Tohle bych řekl, bronze, silver, to není tak hrozný. Frame full a prázdný frame je... o tohle je to, tady dřív býval nevím co. Enderium nugget. To není pěkný, očividně nám tady přibylo něco úplně novýho. Enderium blend. Enderium blend, to je tin a platina, do prčic, tak to není pěkný. Tin nebo ten shiny zmetek tam byl. To je špatný. A ještě to chce na to tu ender máčku z ender očí. Což není pěkný. Škoda, že pro nugetky není nějaký jiný recept. Ale zjevně se to nedá udělat nějak jinak, než tak, jak vidím tady. A to je z tinu. Jo, 3 tiny a platina nebo shiny dust a máte materiál na jeden vlastně tesseract. To není tak hrozný, když to tak vezmu. Platina a shiny metal. Teď si nejsou jistý, jestli platina není nějaký sekundární drop z něčeho. A to je jedno. Optifine je tady, doporučuji teda, kdybyste náhodou někdy chtěli upgradeovat Optifine, tak to nedělejte. Optifine má nějaký problémy s 4G. Teďka ty nové verze, jak jsou, tak je to, respektive MCčko jako takový ty další verze, jsou úplně nově dělaný teďka s tím, že se Optifine vlastně háže do toho, do módů a podobně. A docela se to kope a nefungovalo to. Respektive, ať jsem se snažil sebe víc, tak prostě... Wow. Tak prostě novej nějaký nám nefungoval a to bylo docela blbý. Zjevně nemám žádný hetky. Takže zkusíme zabít nějakou tu ovci s hetkou, jestli nám to z toho dropne. O tomhle fakt nevím. Takže mě zase nenadávejte pomalu za to, že říkám kraviny. Páč, já se doopravdy nedívám na všechny hovadiny, co si semka dám. A podobně. Já rád experimentuju a proto to tady takhle dělám aj. Jo, hele, máme novou hetku. Takže bych si prakticky teďka hustý. A jestli tomu dá nastavit barva, jo? Wow! Stylový? No, je vidět, že tam žádná modrá není. Dobrý, ale šikla by se mě i ta čapka, tam ten pěkné. Dobrý, tady budu mít vesměs teďka docela dost o zábavu postaraný, když budu zkoušet nějaký ty nové věci. A ještě tak schválně i napište, co bychom mohli udělat. Tohle je zajímavá věc, já nevím vůbec, co je. Tady to můžete napsat do komentů taky, co to je. Jináč, omlouvám se, že teďka tenhle týden to bylo s dílama tak, jak to bylo, ale fakt jsem vůbec, ale vůbec neměl čas a ještě k tomu ani vůbec nebyla nálada. Ale aspoň teď jsem se k tomu dostal, tenhle díl uvidím, kdy bude. Buď může být ve dvou termínech, a to je pátek k večeru docela dost, typuju, že až tohle dotočím, tak asi tak nějak v 6 hodin by mohl vyjít.
A jo, jinak zabugovaný světlo, to se omlouvám, to jsem vypnul v. Myslím ve Forgi, v konfigu, aby se zbytečně nevytěžoval i server, aby zbytečně nehledal po všelijakých možných čankách rozbitý světla a nesnažil se je všechny opravovat. Wow, must have. Tu chci tu hetku, to je dobrý, ta se mě fakt líbí. Kamaráde, umři, tu hetku chci. Ty nemáš hetku, tebe nechci. Taky potvůrka jedna. Neodvratná. No, že ho zabijeme, tak to je v cajku. Hustý, ale tohle, co z nich fakt padá, to netuším. Hej, to je dobrý, z toho si dají dropovat XP. Nebo nevím, co to bylo. Ale dropovali mi z toho XP. Jo, co jsem ještě v zájmu musel zvětšovat, tak jsou nějaké vlastnosti ohledně chunkloadování a podobně. Jinak odebral jsem chicken chunky. Dočasně z téhle verze, z toho důvodu, že hra padala. Padala na konkrétně chybu chunků. Respektive chybu chunkloadování. A bylo to přímo zapříčiněný buď chicken chunkama, anebo zároveň i s Optifinem, protože Optifine mění vlastnosti render distancí a podobně. Takže jsem potřeboval na chviličku zakázat to, co vlastně byly částečně i ty chyby. Ta chyba byla způsobená Optifinem, ale řekl bych, že hrát bez Optifinu tady tohle z toho nejde. A že se to víc hodí, tady kašlu na Silktouch, zatím toho mám dost. Hustý, to se napsalo aj dole. To jsem nečekal. Tak vidíte, aspoň kde jsem toho Certusu našel tolik, i že tady ho ještě furt hafol. Páč jsem se nedostal úplně všude. Vytěžil jsem hlavně spodek tam u sebe. Ale tady už jsem nedošel. Nic. Tady bych to zabalil. A šel bych zpátky. Máme další hetku, takže si nemůžeme stěžovat. Celá parádní tady takovýhle módy. Asi tak. A přemýšlím, jestli ještě jsem nezapomněl na nějakou novinku, co jsem měl nachystanou, ale nedokážu si už asi vzpomenout. A tady tohle se fakt musím zbavit. Páč vidíte, že po najetí to exne. Pauza. Ach jo, necu zpátky. Jo, jinak doufám, že se vám líbí tady tohle. To jsem si taky docela vyhrál. Když tak řekněte, co bychom tam mohli dát, mně se nechtělo přepisovat tu původní logi. To logo. Ale to je jedno. Hned tu zase zpátky. Tak jsou zase zpátky na chvilku. A normálně jsem si toho nevšiml, ale Karel má čepku. Sice mu očividně trošku nesedí, pod tím nosem to zaháklý, asi není příjemný. Taky mu trochu levituje. Nic, do toho AEčka zatím líst nebudu. Ale někdy se k tomu dostanu, abych to tam vylikvidoval. Možná budu muset udělat nevím co. Možná mám dobrý nápad na to, že bych mohl vytáhat všechny věci z toho daného toho zmetka a nechat tam jenom to a toho disku se zbavit. Mě totiž zajímá, jestli ta ošklivá věc je jak na potvoru na tady tom velkým, pravděpodobně. Ne, hele, je to dobrý, ono je to na nějakým z těch malých zmetků. Na tomhle to určitě není, páč ten je prázdnej. Takže to by šlo, to by šlo. A teď jde jenom o to, abych tady tohle z toho přetahal někam jinam. Což možná ani problém nebude. Jo, jinak jují hmota se teďka dělá tekutá. Trošku zabugovaný GUI ohledně té barvy. Neskoušel jsem, jak to funguje a podobně, ale hlavně jsem to vypnul. To je jediná věc, co jsem s tím dokázal udělat. Páč si fakt nejsou tím jistý. A jinak většina teda věcí ještě z Thermal Expansion, na to nezapomenu, má teďka 3 nebo 4 jakože stupně té jejich úrovně. To už jste si možná i všimnuli. Že vlastně tam jsou ty hardened a podobně. Což je vlastně na tom i vidět. Vidíte, že máme přístupný furt ty věci, který
shit, který jsme tam už nechali a podobně. Ještě tohle vyhážu a to důležitý si dám tady dolů, abych s tím náhodou nedělal bordel. Tak, to by šlo. Teď zase prohodíme to, vytaháme všechny věci a hodíme je zase zpátky. Jde mě jenom o to, jo, vidíte tohle z toho, to se stane, která, když tam máte nějakou věc, která je špatně na tom s IDčkem. A konkrétně se tady tahle hovadina stala s a co přesně to do prčic bylo? Nikolajt to byl konkrétně a ten jsem vlastně tady tohle takovýhle odpad jsem měl já i www. No vy víte v čem asi. V našem UU Matter, našem zdroji UU hmoty. A musel jsem to pěkně vyhodit. Naštěstí z toho se to dalo vyndat po stakách. Já se musím podívat, jestli náhodou tam není kolize IDček s něčím, co jsem nevěděl, co je. Wow. Ups, to jsem nechtěl napsat Ečko. S nějakou věcí, o které jsem nevěděl. A jestli náhodou Nikolaj není i v téhle verzi. Takže já bych to pak opravil ideálně. A pak byste to už měli. Ale jak jsem říkal, tahle verze je zatím čistě a jenom testovací. A přesně proto mi i vypište, když tak pod tady tohle video taky hlavně, případný nějaký bugy, co jste našli a podobně. Páč mě doopravdy zajímají a doopravdy chci to mít už poměrně hodně funkční. A čím dřív to bude, tím líp. Tak. Na rovinu bude mi to líto, ale budu muset odstranit tady tohohle zmetka. Ale je to divný, že mi ukazuje tři věci, že tam jsou. Takže se ještě jednou podíváme, jestli tam není něco jiného ještě, než co bychom chtěli. Tohle to všechno je tam. Tady je šíp dokonce, už to tvrdí, že je to šíp. Tam na to pro jistotu nenajedu, takže neřeším a tohodle zmetka se zbavuju. Páč je to řekněme náš nakažený kousek systému. A je vyhozený, takže si možná buď si čítnu nějaký novej, anebo ne. Tak, ten už to máme tím pádem vyčištěný a tím pádem i pak, co dostanete vy save, tak to bude použitelný. Dobrý, a já přemýšlím, co bychom mohli zmáknout udělat. Ahaha. Ale zrovna nějak moc mě nenapadá, co bychom mohli ještě zvládnout. Jo, co jsem musel udělat, tak tady jsem dal MVčkový transformátor, kvůli tomu, jak to bylo nový. Tak mě se nechtělo, abych tady měl daný nějaký věci, co jsem neudělal, protože mě to všechny MFE, mě to nahradilo vývojově tou jejich úrovní, respektive tou jejich náhražkou, která má ten výstup té dané verze. Tudíž, co jsem tam měl MFEčko se 128, tak mě to tam hodilo CESu se 128. Ale bohužel, my jsme přece obětovali toliko věcí na to, aby jsme vyrobili dvě MFEčka, tak jsem si semka dal dvě MFEčka a jediné, co jsem musel udělat, tak aby ty stroje tady měly pohodlí, tak jsem jim tam dal ten transformátor, protože to rovnou šlo do LVčkovýho, ale zjevně to tomu LVčkovýmu vůbec nevadilo. Tak, všechno teda funguje. Ku podivu, tohle je funkční, když chvilkama ne, chvilkama jo. Ale jde to. Láva se vyrábí, všechno parádně funguje, jak má. East RF out nepotřebuje vůbec nic. Jde o to, že momentálně můj systém nepotřebuje žádný napájení ani nic podobného, tak proč by si žral energii? Tohle funguje, ryb máme jak vy víte co, ale všechno máme, nic si nestěžujeme, nic parádní. Tak, fakt jako dokumentu míš, tak napište, co jsme mohli udělat, ale teď jsem si vzpomněl,
že byla tam, bylo, co bychom si mohli vyrobit, tak Power Suite. Je tady. Tohle musím zničit. Plasma Launcher, to je nějaký očividně VIP, jakože práce rozpracování. Nemá to vzhled. A vůbec nevím, jak to vypadá. Power Unit, co to je? Elektrický motor. Vůbec nevím, co to je. Netuším, fakt ne. Small Power Unit. Nemám tucha. Taky mi to můžete napsat. Power Fist. To by se dalo Machine Parts, to je skoro jako Machine Block. A je to levný. Assembling Machine si budeme muset udělat, očividně. S tím počítám. A pak tady máme takovéhle věci. Já bych chtěl hlavně nožičky. Nejhorší bude ten Data Storage. To je Emerald Plate. Advanced Circuit. Emerald Plate. To je z Emerald bloku. To se snad nedá udělat z obyčejného emeraldu. Ale mělo by to, ne? Já nemám emerald tady, já mám pocit. Máme tu bednu tady furt nebo ne? Jo, bohužel jo. Tady máme 5 emeraldů, takže to je v pohodě. Takže vezmeme těch 5 emeraldů, co jsme tady měli. No. A na to bylo, myslím, že na všechno byl potřeba ten zelený zmetek. Tady je třeba taky. Stainless, Steel Machine Hall. Což je špatný, to žere stýlu, jak až to pěkný není. Tak, co bysme na to potřebovali ještě jednoduššího? Stainless. To jsem nechtěl. Steel Platy a Machine Parts. To taky, to už žere trošku míň, ale to není nic jiného. Stainless. Co je Stainless Steel? Jak se to vyrábí? Ne, to nechci vědět. To nechci taky vidět. Ne. Něco, co pochopím, něco, co zjistím, co je. Což mě tady moc zrovna nic neříká. Stainless steel dust. Ha, hurá. Cože? Manganis? Manganiza? Cože? Ten je tady napevno. Mangan, chrom a samej iron. Jak získáme mangan? To určitě bude i ruda, ne? Nebo já fakt nevím. Tungstate ore. Ha. Sakra. Už jsem si myslel. No nic. Jdeme se pustit, zkusíme vyplátovat emerald. Ouch. A tam to myslím ukazovalo dokonce i v nějakým jiným přístroji, ne? Když jsem dělal ten plátek. Plate cutting machine, co to zase je? To je tohle, ne? Oh yeah. Ježiši Kriste. Steel, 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 steel. Úžasný, což mi dává jednu jedinou věc, co můžeme si vyrobit. A to bude, jelikož máme blaze rody, to nám dává tu možnost si to asi brzo vyrobit. A bude to... Na. Blast, tohle. Ja. Netherbricky, Soul Sand, ouch. Tak Soul Sand asi nevedeme. Infernal Bricky? Ne. Netherrack máme, to bychom měli, ale Soul Sand? Narazili jsme na Soul Sand tam někde dole? Nemám tušáka. To budeme muset napravit, budu se na to muset podívat. A každopádně ten Power Suit bych chtěl teďka v těch nejbližších dílech někdy postavit. Možná se někdy vrhneme na to pokácet tady tyhle ty stromky. Víte, co bychom možná mohli udělat? Dát tady Mine Factory, tu kácečku stromů. To by šlo, kdybychom tady udělali třeba automatickou stromovou farmu. Tak bychom mohli aj skácet ty stromy. A nebo bychom mohli udělat forestráckou farmu, i když ta se mě v minulém modpacku docela nevyplatila, páč zrovna nefungovala dvakrát dobře.
Tak jo, já myslím, že to by asi mohlo být tak všechno, co jsem chtěl, splnil jsem, co jsem splnit měl, splnil jsem. A původně to chtěl říct nějak, jste chtěli říct, nebo aspoň někdo z vás chtěl říct nějaký ty změny v tom peku. Tohle jsou jediné změny, které jsem si nachystal konkrétně na zjištění a na předvedení. Nevím, co ještě dalšího, ale budu muset docela asi tady vylikvidovat tyhle věci, které nemají texturu, což nebude problém, ale jinak tenhle pack už teda je veřejný, ale na server se zatím nedostane delší dobu. I když na rovinu, viděl bych ho tam docela i rád. Je tady docela dost fajnových věcí, ale dost věcí, které ještě musím vyřešit a zjistit, jak fungují a podobně. Tady takovéhle věci potřebuju všechny zlikvidovat nebo řekněme zabanovat. A fakt nevím. Ještě jsem si vzpomněl, že vím, že v AEčku by mělo být něco novýho. Ale. No to jsou ty pilíře, jenom ty pilary. Ale to už bude asi starý update, co tam měli uvedený. To je jedno. Special. Tady toto. To je stoprocentně nový. Omega, spam otravný. Nevím o co go, nevím na co to je, ale vypadá to, jak ty paměti je, co jsme měli. 16 na třetí storage. Up to 16x16x16. Hustý, zjevně bych řekl, že tohle bude nějaká výkonnější forma úložišť. Tady jsou naše klasické storage, ale tady jsou už ty výkonnější. Ale doopravdy vám neřeknu, jestli na co to je. A co tady je nový? Ono to vypadá, jak kdyby to bylo to. Nevím, na tohle jsem se fakt nepodíval, co to je. Special pylon. Nevím, co to je. Nevím, nevím, nevím. Řeknu vám to příště, až se zase uvidíme. Až to zase zjistím. A víte co? Momentík, já to zjistím. Tak jo, na rovinu, to je úplně brutální věc. Dá se z toho postavit docela cool zařízení, který vypadá jak divný baráček. Taká divná zadržovací komora. Dá se tomu říct, že je to teleport, dá se tomu říct, že je to virtuální realita, ale jinak je to i vězení a tak dále a tak dále. Co se s tím dá udělat? Vytvoříte tím vlastně takovou komoru, která je schopná nasát do tady těchhle z těch paměťových disků zajímavých entity. Entity a dokonce včetně i hráčů a i hráče samotného jako vás. Je to brutální, co jsem viděl, fakt jako úplně krutý, i dokonce když jste vevnitř, tak jak vidíte biom tady, tak tam vidíte napsaný storage cell. Páč, jste vlastně, když jste uvnitř, tak jste vlastně uvnitř toho storage cellu jako takovýho. A prakticky, když nad tím tak přemýšlím, tak by to šlo, že byste byli na serveru. Hráč vám řekl tam vlez, tam byste vlezli, on vás nacucil do disku, pak vás odnesl kdo ví kam a tam vás zase zhmotnil dohromady. Co já vím, je to takový zajímavý, když byste nosili kamaráda po kapsách a podobně, ale řekl bych, že by to docela i šlo. Jako vemte si takový hromadný přenášení, nemusíte za sebou tahat komando lidí, ale stačí, když si všechny kamarády nahrajete na flešku a pak si je vyhážete ven. To je docela zajímavá myšlenka a docela i zajímavý, ale taky by se s tím dal dělat i pěkný bordel, ale to zmiňovat nebudu. Tak to je zhruba tak asi jedno. Stejně jsme za tenhle díl nic neudělali, jediný co byl účel, tak seznámit s nějakýma změnama a tak dále a tak dále. A jo, doufám, že jsem vám aspoň některým pomohl, sice už jste to podle mě všichni stejně věděli a podobně, ale to je jedno. Nic proti, ale tahle mapka je úplně, ale absolutně úplně luxusní, prostě boží.
Gory to, že to je přes celou tu, ale bohužel nemůžu chodit. To má i Dimension. Option. Jo, jinak, kdyby někoho to zajímalo, kdybyste si někdo nevěděl rady, tak když dáte Ečko a Options, tak je to tady trošku úplně jiný. Tady jste dělat docela úplný cipoviny, ale jinak mody měníte tady. A můžete si i zvolit, co přímo může který mod udělat. Třeba, že bych chtěl enchanting, tak bohužel nemůžu. Takže to je jedno, takže s tím nic stejně neudělám. Až už je to předefinovaný. Je to hustý, je to docela zajímavý. Docela fakt cool. Layout style, Minecraft, co jinýho? To je mý, too many items. To mě fakt nechybí. Tak jo, přemýšlím, co bych pak ještě mohl udělat, ale to je jedno. Hex mod je dobrý, kdyby náhodou, tak stejně vám nechám tu možnost navrhnout nějaký další mod, a který mě chybí a podobně. Ale chicken chunky teda zatím nevracím. A přemýšlím, co ještě bych mohl tak chtít říct. Nenapadá mě tak ještě, na co bych asi zapomínal. Všechno, co jsem chtěl, jsem zhruba zmínil a napište mi teda, co byste zhruba chtěli vidět v dalším díle, kromě mě zabíjet tady toho malého skrčka, který mě tady... Co já vím? To je jak divnej netopýr. To je spapanej netopýr. To mi řekněte, co je tady ten spapanej netopýr hořící. A ještě nějaké další věci, pokud jsem se na ně ptal. A ode mě to je všechno pro tuhle epizodu. A však to znáte. Hrajte Minecraft. A ne, hrajte Skraft, mějte se fajn. A prostě a jednoduše. Čau. To je hustý. Jo. Čau.